ten film s Leonardo DiCapriem, jak to nebyl Moonfall, to bylo Don't Look Up. Jo, jasně. Protože to vlastně byla, no, on to nebyl ani tak sci-fi jako kritika současné. No, jasně, tak to bylo. To byl, řekněme, více sociologický film, že jo, v tomhle hledu. My máme dneska teda větší hovadinu na to. Hele, Teo Jirka už přichází, Jsem tady, přátelé, no, a vedu dva astrofyziky od nás ze Slezské univerzity, Armana a Martina. Čau, chlapi. Čau. Pojďte si pokecat. Zdravím, ale prosím tě, můžeš vysvětlit. Čau. Nazdar, hele, pohodě to. Tak, dobrý, nazdar. Jako já vás tady rád vidím, ale proč pro boha bereš astrofyziky jako na koukání na film? Protože tady rozumujete o věcech, od kterých tihle dva chlapi vědí asi pochloupeček víc než víc. Dobře, to... hele, tak do toho... Ne, tak počkej, to je vyspovídat. Ne, ale jako v první řadě to máte něco společného s nějakým jako rektorátem Slezské univerzity v Opavě, to jo? Protože já jsem slyšel, že to jsou docela frajeři, ale nevím, vy jste teda taky z toho, nebo jako, vy jste co, zač? Přesně tak. Jo. My jsme z toho, to je neuvěřitelný. A my jsme z ústavu fyziky, ne? Co ten má společnou s rektorátem. Je přímo... Pardon, teď jsem udělal hroznou chybu. Jsme se přejmenovali na fyzikální ústav. Jo, česky lépe. Fyzikální ústav v Opavě, takže dobrá práce vám. Ale okay, hele, co vy tam vlastně děláte? Protože jako, já si dokážu představit, máte, že fyzici, jako vy máte něco jako laboratoř, nebo vy jste jako v kanceláři a píšete něco na papír, děláte nějaký výzkum, nebo jenom se snažíte nakecat nějaký věci studentům? No, jako klidně začín, prosím. Jo, no, náš laboratoř většinou je v počítači, řekl, nebo nejhorším na papíru. My jsme teoretické fyziky. Hlavně. A já mám taky laboratoř tady, to je v pohodě. Teda v tom jo, to taky může být, ano. Takže já se osobně zabývám fyzikou černých děr, zejména urychlením častic kolem černých děr nebo nějaké takové pozorovatelné jevy vedle černých děr. A kosmickým zářením. To bychom pár filmů mohli rozebrat. Hele, no. Ale to, kolem toho mě zajímaly nějaké věci. A ty máš, Martine, jako co? Že to? No, já se taky zabývám černými děrami samozřejmě, i když u nás studujeme i spoustu jiných zajímavých věcí, jako jsou třeba neutronové hvězdy a elementární částice. Aha. A já mám teda trošku jiný přístup než tady kolega Arman. Mě třeba osobně víc zajímají vyšší dimenze, či černé díry ve vyšších dimenzích, anebo třeba termodynamika černých děr. To nevím, jestli se k tomu dostaneme úplně nějakému filmu. Já se to začínám rosit, ale... Ne, mě taky zajímají věci, co si dokážu poskládat hromadu různých cizích slov dohromady a předstírat, že tomu rozumím. Ty mám taky rád tyhle věci. No, ale když jsi mluvil o tom, co vlastně fyzikové dělají, tam si hezky naznačil, že musíme jej učit. Jo. To vlastně říkal dobře Richard Feynman, určitě tady všichni známe, který říkal něco... Napsal hezké populární knihy. No. A on spíš říkal zajímavou věc, že fyzik, který neučí, řekněme, ztrácí kontakt s těmi studenty a s tou realitou a staví si tam nějaké ty svoje slonovinové věže. Takže doporučoval rozhodně učit. Dělal třeba příklad, že jakmile Einstein nastoupil do Princetonu, to bylo tuším, do pokročilých studií, takže potom už z něho nevypadlo nic klovného, aspoň podle Richarda Feynmana. A ještě co dělá fyzik, teda krom toho, že vlastně bádáme, buď díky tomu počítači, nebo na té tabuli teda, je taky to, že vlastně udržujeme ty znalosti v hlavě. To je taky docela důležitá věc, podle Richarda Feynmana. Ten taky odpověděl na tu otázku dobře. kdyby náhodou prostě všechny knihovny zhořely a nějaké sluneční erupce nám zničily všechny počítače, tak nezačneme úplně od nuly, začneme, řekněme, od prvního stupně. Mohla by existovat taková erupce, která zničí počítače, ale ne mozky, to se mi nezdá. Jo, člověk je odolnější proti erupci. Přesně tak. Tak jako jakákoliv, jako nějaká samozřejmě solární, nějaký dobrý solární jev, který by smetl právě satelity, smetl by naše transformátory a tak dále a následně... By bylo asi zábava. Nevím, jestli první, co bych bylo, takže bych běžel za fyzikem. Teda jako, jo, jako, sakra, ale já nemůžu si vygooglit teďka otázku ohledně černý díry. Prostě mohl bys mi povědět, jak tyhle ty věci jsou teďka. To asi bych hledal, asi bych spíš běžel za nějakým jako survivalistou, jako nějakým preperem nebo tak. Teda. Jo, to je možná rozumnější metoda. Jako, a vy děláte nějaký jako dobrý výzkum zajímavý, který by mě mohl zajímat, anebo na nás začnete chrlit čísla a my usteme. No, jak to myslíš? Jako, že si děláme nějakou...
Ne, jestli třeba stavíte raketu, která se nedíle prostě ne, jestli jsme schopni publikovat nebo ne. Ano, přesně tak. Dám se na to, jestli teda jste se, jestli si, jak ty říkáš, jako, jestli jsi tady obhajoval, proč raději by, jako, se baví se studentama, než s ostatníma fyzikama zjevně. Tak jestli to jenom není výmluva k tomu, já nejsem schopný publikovat, takže raději učím. Ne, musíme i publikovat, to nás hlavně živí. Studentů, jak si umíš představit, asi nemáme moc. To jsou jednotky nebo menší desítky. Vy už jste došli k jednotkám, já mám jednoho. Půl. Ty máš jednoho studenta? No, na některých předmětech, no ale no. Tak. My jsme malá univerzita v Olomouci, takže. Jo, v Olomouci, malá univerzita, jasně. Ne, ale tak ten teoretický fyzik, ale tom... když dělá teda teorii těch černých děr, může si to vůbec nějak ověřit? Jako ty černé díry všechny jsou strašně daleko. Kdyby třeba to byla nějaká poblíž, dalo by se ji nějak využít jako k nějakému našemu? Tak kdyby byla poblíž, tak pokud bychom byli schopni to nějak technicky zvládnout, aniž by nás to nezničilo, řekněme, jako civilizaci, tak určitě by se to dalo využít. No okay, okay, dobrý, tak to by mohlo být docela dobrý. Takže řekněme, ať to nahodíme nějaký dobrý scénář, ale co kdyby se k nám blížila odpluta třeba, černá díra, rychlost 1 kilometr za hodinu nebo za sekundu, vyber si. Co z toho bude zábavnější pro tebe. Okay. Klidně na obě tyhle dvě otázky. Co bychom mohli očekávat? A vyložím, by to byl kolizní kurz země. Jakože bychom věděli hezky, někdo by to dokázal spočítat. Možná spočítal bys to? No to se dá, no. Já bych to rozdělil, tu problematiku. Tak představíme si, že k Zemi se přibližuje nějaká černá díra, ale jakou hmotnosti, to je zásadná otázka. Možná Jirka víc, co to je černá díra, ne? Když tak jako vysvětle mu, co je černá díra. Proč jste to můžu vysvětlete? Tak černá díra velká jak ten hrnek třeba tady. Ale co to je černá díra? Velká, že? Taková černá díra by měla hmotnost... Země, řekněme? Ne, tak asi 10x země, protože země má Schwarzschildův polomír 8... 9 mm. 9 mm, jo, díky, ano. Takže ten rozměr je... Méně než 2 cm tady máš. No, tady vlastně, jako ta černá díra, jako musíme si definovat, co je ten největší problém, nebo co je ta největší síla, to je ta gravitace. O jak velký díře se teda bavíme, no, jakože, takže tady tohle je docela velká černá díra. To je obrovská. A jak by se, takže co můžeme teda očekávat, takže v prvních, jakože první věc, dokázali bychom to vůbec jako zjistit rychle? Jakože dal by se to teda vypozorovat? Velice. Takhle těžkou černou díru bychom viděli. A ještě ty si říkal, že se pohybuje docela pomalu, z nějakého záhadného důvodu, to by bylo zajímavé. Už jen to, ale takhle těžko, jako gravitačně bychom to viděli léta dopředu. Nedeformovalo by to Martina takhle? No počkat, to je právě, to je ještě ta zábavnější. Na takové vzdálenosti by už zničilo. To je zničitelné. Ta zábavnější věc by byla právě ta, ne? No, my bychom nevěděli proč, ale každopádně černá díra se tam objevila. Já prostě hotovo. Okay. Takže evidentně něco se stalo, co trochu předefinovalo naší fyziku. Já nevím, asi červí díra se tam objevila a vytvořila černou díru, aby jsme si to udělali dohromady. Ale prostě máme takhle. Tam najednou černou díru, kterou jsme si všimli teďka. Uh-huh. Jak jsme se jí všimli teda v tom případě, kdyby to bylo dost patrný? No tak 10x země to je velká gravitace. Začne ovlivňovat dráhu pluta velmi jako z velké vzdálenosti. My jsme dokonce v této situaci v podobném scénáři. Teď přesně si nepamatuju ty detaily, ale jsou takové divoké nápady, že skutečně se tam něco děje za plutem, že tam je nějaká, řekněme, těžší planeta nebo něco, co ovlivňují dráhu tady těch transplutárních objektů, protože si všimli kolegové astronomové, že tyhle ty objekty vykazují něco, co mu říkáme rezonance, že je tam jak kdyby něco táhne, ty dráhy jsou všechny namířené určitým jedním směrem, který by nemusel být. A někteří divočejší kolegové zase spekulují, že je to malá černá díra. Ne takovéhle hmotnosti, byla by menší, řekněme. Fakt si nepamatuju konkrétně ty čísla, ale řekněme hmotnosti. Ale to ještě je zajímavé, jestli bychom byli schopni pozorovat tu černou díru pomocí těch teleskopů. Ten nejlepší teleskop, který pozoruje černou díru, se jmenuje Event Horizon Telescope, teleskop horizontu události. A ten má optické rozlišení něco jako 50 mikroarc sekundu. Takže jako, moc blízko na pozorování. To znamená, že bychom měli jako to rozlišení dává možnost pozorovat objekt, který má rozměr kolem těch 10 cm
na vzdálenosti měsíce. Na vzdálenosti měsíce. To znamená, že bychom tu černou díru vyfotili pouze tehdy, kdyby ona byla tak blízko, že prostě na orbitě někde jako vedle měsíce. Ale kdyby do ní třeba něco narazilo, do ní narazí, tak ale to je o fotce, jo, to jde o fotce. Jinak by samozřejmě by to viděli ještě dřív, protože existuje to gravitational lensing, jak říkal Martin, že to prostě to měnilo pohyb ostatních těles slunečních soustavů a při pohybu v takové rychlosti jako 1 km za sekundu, to bychom to viděli určitě. Takže je hlavně tmavá, takže bychom ji neviděli. Ne, ale první přesně věc... tak, jsme viděli bychom to, jenom když by ono přiblížilo na velmi blízkou vzdálenost. Jo? Jinak bychom to viděli přes jiné objekty. Ale v tom případě, kdybychom se koukli třeba jako na naší hvězdnou oblohu, tak pravděpodobně teda ty hvězdičky by byly nějak nahnutý právě tou čočkou toho gravitačního lensingu. Fakt se tomu říká lensingu. Nebo čočkování. Čočkování zní to, co bych chtěl říct. A cítím se jak idiot, když to říkám. Já jsem dneska uveržoval, to je o čočkování. Fakt je to čočkování, ježiši. Ta čočka by byla velice maličká, ale tím pádem bychom spíš viděli to, že by najednou nějaká hvězdička se velice rozzářila a pak zase pohasla, jak by ta černá díra přes ní přeplula. Jasně, takže na noční obloze bychom mohli pozorovat, že by se prostě občas dělaly hvězdičky. Piu, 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 ano, by tak zvláštně blikaly. Takže by to vypadalo jako nějaký supernovy, jo, vybuchují. Ano, ale no zase... A to by byly milisekundové záblesky jenom. Ne? Třeba. No. Aha. OK, ale... Ale já jsem mluvil spíš o gravitaci, čili čistě o klasické newtonové gravitaci, kterou se učíme asi na základní škole, že ty dráhy by se prostě ovlivňovaly. Uh-huh. Vemte si, že třeba... Takový kulečník by to najednou bylo tý... Přesně tak. Vemte si, že třeba Uran byl vlastně spočítán dřív právě tím, že ovlivňoval dráhu Neptunu, že to je velice krásný příklad historie, kde ta teorie, ta newtonová teorie, velice krásným způsobem jako by zvítězila ta matematika nad pochybnostmi některých pozorovatelů. No jasně, máš pochybnosti, ale dokud to nevidíš, tak tomu nevěříš. Stejně s černými dírami. Ty vlastně byly hypotetizovány mnoho desítek let předtím, než byly poprvé pozorovány. A poprvé pozorovány byly až Event Horizon Telescope, vlastně ty dvě. Ale když se tady bavíme o nějaký detekci těch černých děr, tak my bychom sice mohli detekovat to čočkování, ale oni přece kolem sebe mají ještě takový ten zářivý akreční, když se tomu říká? Když něco požírají, že jo? No. Když bychom si představili tu naší prázdnou černou díru, tak dokud něco nepožere, nebo jako prázdnou, myslím, jako, že nemá právě zaplněný ten svůj disk ničím, protože zatím nic nepožírá. Takže první věc by pravděpodobně byla to Pluto, že by se napotkala to Pluto, takže to začal by zářit v tu chvíli. Pokud by začal požírat Pluto, jak ty říkáš, tak to by byla asi hezká show. To by šlo vidět pěkně. Jak moc jako by potenciálně z toho mohlo být třeba radiace? Že v tu chvíli se to skoro funguje, jako že hmota se začíná jako měnit na energii tam skoro. No to bylo obrovská, protože jako každá černá díra... Takže 50 opalovák, jo? No, můžeme to říct tak, že každá černá díra potenciálně má 30% své energie v rotační energie. Až, jestli přesně 29, jo, tak, ale... Buďme exaktní, buďme tady exaktní. Nemáš to na desetiny, prosím tě. Jo. Přesně 29, jo, tak, ale to je maximum. Ale co to znamená, že prostě 29% od mc kvadrat, že? A je to, jestli vezmeme Země a něco jako černou díru s hmotností Země, to znamená 10 na... 24. řekněme. 40. Joule, nebo 10 na 31 megawatt hodin, teď asi je to aktuálnější, že? To. 10 na 30. 10... Už to začíná ty čísla tady. 10 na 30 megawatt hodin energie, které se dá vytáhnout, teoreticky by se dalo. No, spíš jako, aby se trochu jednodušší pochopit, co říká Arman, je, že účinnost toho, jak kdyby řekněme, tepelného motoru, toho akrečního disku, když si představíme, že to je motor tepelný, že to vyrábí teplo, je těch 29%. Jo? To znamená, když tam hodím kilogram hmoty, tak mi to vrátí 29% toho slavného Einsteinova vzorce E se rovná MC na druhou. Což je
proti nějakým našim jaderným elektrárnám nebo i fúzním, pokud vyrobíme, naprosto fenomenální účinnost. Naznačuje, že motorka takovou účinnost má? Ne, motorka je chemická, že tam má účinnost 0,0000 per milion. Jo, dobře, ale jak rychle by to žralo to Pluto, aby to vytvářelo tuhle tu energii? Protože ono to jako, pokud to bude trvat 3 miliardy let, že jo, tak je mi jedno, že to má prostě ohromné množství energie, když to bude vypáleno postupně. Určitě, za předpokladu, že to prostě spolkne to Pluto za týden, tak pravděpodobně předpokládám, že jako ta, že možná stovku. Naopak, to já si myslím, že to pomalejší, že ráně to by bylo lepší pro nás, protože by ta část energie, která by padala do černé díry, by vyzaržovala zpátky a to záření by mělo obrovskou, nebo mohlo by mít obrovskou energii ve formě kosmického záření. Jo? To tu by mohly být prostě vysokoenergetické částice, které by mohly zničit nějakou elektroniku, jak jsme říkali. To stejně přivede na myšlenku, že vlastně my bychom to viděli i dalším efektem, že my máme na naší planetě nějaké detektory kosmického záření a ty by prostě v ten moment jenom začínali. Tak my bychom to asi i viděli. Nebo můj dozimetr doma by začal pípat, jo, říkáš. My bychom mohli to vidět ve formě jetu, že? Protože většina těch černých děr mají jety, to jsou takové strejoplazma, vitrský plazmaty. Hele, a co by to, ale dobrý, tak černá díra sežrala Pluto, stejně není planeta, tak koho zajímá? No ale teda v tom případě, tak jak to zní, tak jsme mrtví už tímhletím pravděpodobně. Jakože už jenom to žraní toho Pluta by vyloženě způsobilo takový množství energie, že nemáme druhý sluníčko, ale že máme jako mega sluníčko. Jestli nám tak povedlo, že ty jety se... Paprsek na nás. Ano. A kterým směrem míří ty jety? Jakoby, čím je to dané? Rotace černé díry a magnetickým polem. Tak řekněme, že... Dobře, tak řekněme, že teda bude ta... Že kvůli tomu, že je strašně hodná ta černá díra, tak rotuje úplně podle naší osy. Vyloženě naší osy to okupírovalo. To znamená, že by to nemělo prát do nás. Teda. Ale stále bych předpokládal, že jelikož ty... Ten disk září sám o sobě, tak to znamená, že vyzařuje nějakou energii a pokud září, jako, tak i tak by to, i ty jety, i bez těch jetů, u těch výtrysků prostě ven, by to pravděpodobně bylo dost silný na to, aby nás sežehlo i tohle. Že? To bude právě hodně komplikované na detaily. Jak si naznačoval, vlastně tam bude záležet hodně na tom, jak ta černá díra to Pluto sežere, jestli na něho přímo narazí. Aha. Tak to bude dost agresivní a ten akreční disk tam moc nevznikne. On tam určitě nějaký vznikne. Protože si představte, že vlastně ta černá díra všechno kolem sebe se snaží sežrat tu gravitací. A ona vlastně ta hmota, jak tam padá, si zavází. Jo? Takže ona se potom jak kdyby takhle poskládá do nějakého disku a spořádaně tam naskáče a přitom se hrozně o sebe tře a to vydává právě tu energii. Takže to si nedovežu vůbec jako... odhadnout, jak by to dopadlo. Jo, může to být sežrané hodně rychle a nevydá to až tak moc energie. A řekněme, že se schováme do naší atmosféru nebo třeba na dně moří před tím zářením. A nebo to taky může být mnohem silnější než slunce. Že? Takže když to bude padat pomalu, tak to znamená, že čím víc hmoty se přemění na to, když to dopadne hnedka dovnitř, tak v podstatě přesně. To udělá a hotovo. Tak bych si to představoval. Nevím, jestli ten souhlasíš. Kromě toho, já si myslím, že ten scénář, že pomalu ten pád je mnohem víc pravděpodobný. No. Ano, protože ta černá díra je malinká, jo, tak to není tak jednoduchá. Ale na velkou vzdálenosti, ano, se trefit na tu černou díru. No tak kdyby ale třeba narazilo nějakého šutru prostě podobně velkého, tak to udělá taky docela fůru energie. Dalo by se to třeba tato střílet nějakou hmotu, abychom třeba ověřovali nějakou naši teorii. Nebo měli přímo tvoji teorii. Co by si ty přímo s tou černou dírou dělal, kdyby si viděl, tamhle letí, do ničeho nenaráží a já prostě jsem tady teoretický fyzik, rozhodl jsem se, že budu praktický fyzik a zkusím si s ní nějaký experiment. Takže by to bylo něco jako podobně, když máš rozpálenou pánev a házíš tam ty kapky vody, jenom protože aby si zkoukal, co to dělá hezkýho. Jo? Takže teďka máš blízkou teda černou díru. Dobře, dejme ti ještě neomezený rozpočet a nejkvalitnější možný materiál na rakety, že bys přežil... A nesmíš to utratit za kokain, to je důležitá. Žádný kokain prostě. A za neskovky. A otázka ještě, letí pořád ta černá díra na Zemi? Okay, teďka jsme ji zastavili, aby byla sranda. A teďka je dost daleko na to, aby jako nespůsobila. Nebo zrovna Pluto ji ignoruje prostě a Neptun ji ignoruje, Uran ji ignoruje. Prostě je místo Neptuna. Prostě jenom teďka chceš dělat ty experimenty. Teďka si tak to si myslím, že jako vědecky by komunita velice ráda chtěla využít. Řekněme, že prostě zaparkovala ta černá díra tam, jak je Pluto.
sežrala Pluto teda nějakým způsobem. Zasvítilo to. Zasvítilo to a teď tam rotuje na nějaké elektrické dráze a je tam celkem stabilní. No. Je to pořád hrozně daleko. Jo? Já bych možná ještě přidal k Martinovi, že já bych to bral víc jako obrovskou možnost pro lidstvo, protože pak my máme teoreticky rozpracované ty modely Penroseovy procesy. To jsou procesy, které umožní táhat energii z černé díry. A tam existuje prostě několik různých druhů těch Penroseových procesů. Já se bojím zeptat, jestli to dokáže zjednodušit i pro nás. Jo, to je dobře. Tak jestli jdeme do detailu, my máme černou díru, která je obklopena horizontem události. Mm-hmm. A těsno blízko k horizontu události je region, který se jmenuje ergosféra, což z názvu znamená, že tam se dá udělat nějakou práce. Prostě je to region, ve kterém se energie častice vůči pozorovatele na nekonečnou může být zaporno. Negativní je zaporný, že? Ano. Díky. Takže, jestli vezmeme nějaký prvek, který se rozpadne na dvě části a jedna z těch částí bude mít zapornou energii, takže kvůli zákonu zachování energie ta druhá část by měla vyletávat z tohoto regionu s větší energii než ten ta energie prvotní častice. Ale to víš teoreticky, ale tam si to můžeš prakticky ověřit. Ale ty to ještě nevíš. Přesně, ale víš? Jo, protože my pozorujeme ty superhmotné černé díry, nebo supermasivné černé díry v centru galaxie, a oni jsou například ty kvazáry, jo, to jsou nejjasnější objekty. A jak jiným způsobem to ještě vysvětlíš, ty obrovské prostě vytrysky energie, které pochází z nějakého objektu, který je úplně černý. Jo. A to je ta Hawkingová radiace? To je něco jiného, ano. Okay. Hawkingová radiace. Ale to je taky velmi zajímavá otázka. Možná k tomu ještě dojdeme. Co si vlastně chtěl říct je to, že bychom si tam postavili velice účinnou elektrárnu. Jo, přesně tam tak. Ty ano. Účinnosti, teď si nespomínám, kolik ty účinnosti jsou. To bude hodně záležet na tom, jaký máš magnetické pole a různé parametry, ale teoreticky to může být obrovské. Jo? Ta účinnost, to můžeš... Já nevím, několikrát násobit tu energii, který to tam dáváš. Já si vzpomínám, když jsme s profesorem Stuchlíkem řešili nahé singularity, což je něco podobné jako černá díra, ale ještě víc abstraktní, řekněme, ještě víc divoká teorie. Tak černá díra není abstraktní. Ano. Tak ty účinnosti vycházely přes 100%, myslím 150% dokonce. Okay. Jakože hodím tam kilogram hmoty a dostanu kilogram a půl energie. Aha. Jo, což je... Proč ne, jo, v pohodě, dobrý. Ale... jako kdybys nebyl fyzik, tak ti řeknu blasfemy, ale seš... okay. Nechci se hádat, že jo? Nechci se teď hádat. Pozor, ona ta energie vychází z rotace té... Takže já ji zpomalím trošku, singularitu. Ano. Jakmile se zastaví, tak tento takže proces něco, jako skončí. Když brzdím setrvačník a beru z toho energie. Jo, takže, a takhle to je teda, nevím, že teďka přemýšlím, jako jestli právě by si mohl vzít jako hromadu odpadků, vysypat to do toho. Přesně tak, to je ekologický problém taky. A ekologicky bys to To byl by velmi ekologický zdroj energie. Jo. Já to úplně vidím, jak si lidi loupou ty pistáci a vždycky tak potřebuje zatopit. No jak si narazil na to Hawkingovo záření, kdyby ta černá díra byla teda hmotností, jak jsme říkali, řekněme Země, tak by to Hawkingovo záření bylo velice takzvaně studené. Čili samozřejmě by se asi lidstvo pokusilo ho detekovat, ale... Bylo by to těžké, bylo by to řekněme 10 na minus. A jako nevypařila by se ta černá díra velikosti Země, protože by byla fakt malinčkatá? Ne. Ona má nižší teplotu, to Hawkingovo záření, než je pozadí vesmíru. Teplota vesmíru je v podstatě 2,7 Kelvinu. Mm-hmm. Přichází nám vlastně jak kdyby záření z velkého třesku. A tím pádem vlastně ta černá díra ještě spíš bobtná. A u černé díry je zvláštní to, že když do ní energii lijete, tak tohle typu, řekněme tam hazit tu hmotu nebo to záření, to je jedno, tak ona vám ještě víc chladne, jo, což je zvláštní. Jako. Má něco jako zápornou tepelnou kapacitu. Jo. Čili... No počkat, to je teda to, ta tepelná kapacita, to znamená, že čím je větší, tím je studenější. Tak, přesně tak. Ale naopak, čím je menší, tím je teplejší. A kdyby měl jako hodně malinkou, tak může být hodně horká? Můžu tak, jako mít třeba jako žárovku z černé díry? Nebo... Je přesně tak, hodně horká a tím pádem se vypařuje rychle, tím se ještě víc zmenšuje ta černá díra a ještě rychle vypařuje. Je to takový, je to nestabilní. Záporná teplná kapacita znamená, že to je nestabilní. A jak dlouho to třeba trvá, než se vypaří?
To si no, zase... jestli to bude černá díra jako taková, to bude trvat déle než věk než vesmíru. Než dnešní stream? Tak, asi 10 na 80. let. Než se, jaký stream? Ten, jak to říct? Odkud to přišlo? Věk vesmíru. No, ale dobré, vy byste zkoumali černou díru, samozřejmě jako vydátoři, zkusili byste tam postavit nějakou elektrárnu, nějak bychom si posílali energii zpátky na Zemi, kde bychom je mírovými způsoby využili, ale co kdybyste třeba zjistili, že ta díra míří přímo k nám a byli byste jako věci třeba i s tou energií schopni tomu nějak zabránit, nebo byste rychle o tom napsali článek, aby se ještě stihli vydat a pak byste prostě zemřeli? Teda všimi všichni, že jo, logicky. Já myslím, že by varovali lidstvo a půlka lidstva by jim to nevěřila. Jo. Já si myslím, že to strašně nepravděpodobně, že by došlo k srážce země s černou dírou. No, okay, dobře, takže kdyby se to stalo, to není ta premisa té otázky, jako jestli je to pravděpodobně. Nebo v jakém bodě jsi měl pocit? Ne, v tom bodě. že se prostě, bavíme o ječe, co je možné. Umíš si představit, že prostě něco, jako ten hrnek, letí přes vesmír a spadne přesně na, nevím, na zemi. Jo. Ale každou spadne nějaký šutr na podělí, že jo. Když spadne nějaký šutr na zemi, jednou to je železný meteorit, jednou to je černá díra. Ve smíru na vnoučí, souhlasím. V nekonečné vesmíru, ale ty jsi mluvil o tom, že máš ty mnoho různých dimenzí. Mm. Jak jsi na tom s mnoha vesmírem? Celkem dobře. No, tím chci říct, jako, takže bereš, jako, že mnoha vesmír je to. No tak my zrovna jsme v tom blbým vesmíru, ve kterém se tohle to stane. No. No v tom případě na tu otázku je jednoduchá. Momentální technologie nás to zachrání. Pokud ta černá díra má hmotnost Země, tak by bylo jednodušší možná uhnout z naší planetou. Umíš uhnout z naší planetou. No, ještě máme obrovskou výhodu, že máme Jupiter, jo? To je taková teorie, Jupiter Shielding. Že bychom Jupiter postavili do cesty tomu. Ne, Jupiter prostě největší planeta a ona může chránit Země nebo vnitřní oblasti sluneční soustavy od velkých nějakých objektů. Takže možná by to nějak se stínilo, že by jako fungovalo jako štít, že by Jupiter by vzal na sebe to nejhorší čas. Černá díra by se tam prostě s ním zkamarádila a teď by tam rotovala kolem něj. Samozřejmě to by změnilo celou trajektorii, mohlo by změnit orbitu těch vedlejších objektů, ale nemělo by takový vliv na objekty v vnitřní části sluneční soustavy. Takže některý lidi by měli konečně jako radost, že heliocentrický systém není pravdivý. Ale ty se vyloženě bráníš tomu, že by to mířilo opravdu skutečně na tu Zemi. Jako jo. Možná je to docela nuda potom, jako asi je to takový jako, no tak Země je pryč. No ne, tak ale jako jestli umíme využít tu černou díru jako obrovský zdroj energie, tak proč tu energii nevyužít k tomu, abychom tu černou díru posunuli? To se dá. No, ale to, jako kdybychom měli dost času. Obalím to nějakým motorem, který bude brát energii z toho a ten motor prostě bude šibovat s černou dírou bokem. Jsou velice... A mine to zemi třeba o 10 cm, ale mine. No. jsou velice, to by nám nepomohlo. Jsou velice divoké teorie, nebo spíš takové modely, kde se dá černá díra využít jako skutečně motor kosmické lodi. Musela by být teda menší než ta, kterou uvažujeme. Potřebujeme nějakou, která má vysokou teplotu, třeba 100 000 kelvinů nebo tak něco. A vy využijete vlastně toho záření, házíte tam nějakou hmotu, třeba ty odpadky, a ono se vám to vrací tím Penrose-ovým procesem v nějakém prostě záření a vy se jak kdyby o to záření odrážíte. Jak on to a zároveň něco takového. A zároveň se snažíte posunovat i tu černou díru. Aby no, jenom... co říkáme, jako, že by bylo docela blbý, kdyby ti projela ta celou lodí, ta černá díra. Jako. Není to úplně ještě technologicky, řekněme, zvládnuté. Přičemž to by nebylo nějaký obrovský objekt, protože my říkáme o černé díře, který jako ten hrnek. Jo? Stačilo by to vybudovat nějaký, nevím, rozměrově, by bylo by asi tak jako ten sklep, na kterém sedíme, že? A kdyby se ta černá díra, dobře, přiblížila už poblíž k nám a víme, jaký má efekty. Asi se shodneme, že samozřejmě Země je zničená už dávno předtím nějaký jako gravitační vlivy, ale co kdyby jsme třeba to jako vydrželi nějak a poslali a teď nějaký odvážný astronaut, třeba ty, bys vyrazil směrem té černé díry a jenom abys vlastně nevím, jestli bys mohl podat informace o tom letu, protože samozřejmě ty efekty, ale co bys viděl, kdybys do té černé díry padal a nezničen? Třeba taky Superman. Jako představ si prostě, co kdybychom se otužovali a prostě vydrželi to pak díky tomu. Jo. No, to je docela otázka, která může trochu mást lajka.
Nevím, do jaké míry si třeba ty... To klidně mě zmást. Protože to, co vidí pozorovatel venku a to, co vidí ten, co padá, je diametrálně rozdílné. Já pokud budu skákat do černé díry o velikosti země, tak bude... O hmotnosti nebo velikosti? Pardon, hmotnosti, děkuju. Tak bude problém, že slapové síly v blízkosti té černé díry budou velice silné a budu takzvaně despagetizován. Pro mě na špagety prostě. Mm-hmm. Slapové síly, čili jako ty gravitační rozdíly mezi tím, co mi tlačí na nohy a na hlavu, budou tak velké, že mi to roztáhne na nudly. Jo. A když si představíte nějakou super obrovskou černou díru, kterou máme třeba v centru galaxie, tak tam ty slapové síly už tak velké nejsou a budu schopen bez problémů, řekněme, nebo zvládnutými technologickými problémy projít horizontem teda té černé díry. A nic zvláštního tam neuvidím, jakože... Jenže se nevrátíš zpátky. Jenom se nevrátíš. Pokud se pokusím vrátit zpátky, zapnu třeba motor nějaké svoje kosmické lodi, tak zjistím, že to nějak najednou nejde se vrátit zpátky. Naopak, čím víc tlačím motorem, tak tím víc mi to cpe do středu černé díry, kde je pravděpodobně singularita. A ty mi to roztrhá určitě teda. Já jsem ještě viděl nějaké také jako úvahy spojené i s filmem Interstellar, kde vlastně oni se podrhli pod horizont událostí, že jak je tam ta dilatace času a jak to veškeré světlo, které pochytá černá díra, je pak schopné ještě kolem toho horizontu události orbitovat. Že vlastně ty jsi schopný nějak vidět i časy minulé, i časy současné, dodávné minulosti. Je to úplně jako mimo, nebo je to... Ne, to je v podstatě to, co jsem chtěl říct, že ten pozorovatel zvenku, ten když se, třeba ty budeš sedět na zemi a koukat na mě, jak tam padám, tak ty uvidíš trošku jiný scénář, ty uvidíš, jak prostě můj obraz zpomaluje, přibližuje se k tomu horizontu té černé díry a na tom horizontu se zastavuje. A když se budeš dívat na moje hodinky, tak ti jdou čím dál tím pomalej. Jo? Čili z tvého pohledu já se tam nějak flákám nad tím horizontem, jo? A pak ten obraz zmizí z toho důvodu, že tam je takzvaný ten Dopplerův jev, nevím, jestli to budeme tím komplikovat. Ano, přesně tak. Čili ten obraz bude čím dál tím červenější, pak bude v rádiových vlnách a tak dále, a pak to prostě nechytíme ani na zemi. Jo? Pak budeš mikrovlnej, akorát budeš tím možná telefonovat se dá, nebo ohřeješ bramboru. To, co si ty naznačoval, je, že když projdu tou černou dírou, teda projdu tím horizontem, tak by mě teoreticky mohli dohnat věci, které jdou někdy po mně, že? Čili třeba světlo všech věd a tak dále. A to se skutečně počítá, že by tam mohlo nastat na takzvaném vnitřním horizontu. Tam jsou dva horizonty. Slyšeli jste to někdy, pánové, že černá díra má dva horizonty? To jsem zaslechl. Samozřejmě. Ona musí lotovat, aby měla dva horizonty. Já jsem slyšel, že má tři horizonty dokonce. Kosmologicky. Ještě kosmologicky, no. To jsi to vymyslel, ale dobře, evidentně. V pohodě. Čtyři horizonty. Už kecáš. No a právě se uvažuješ na tom vnitřním horizontu, by vás dohnalo všechno světlo a všechna historie vesmíru. Což by vás jako kdyby okamžitě zničilo, že? Jo, čili tam... Že to všechno přijde najednou. Něco jako... Všechny informace, jak by přijde najednou. Něco jako sonický třesk u letadla, že jo. Přiletí všechny vlny prostě akustické, tak tam přiletí naraz všechno světlo. Přesně tak. A proto se třeba uvažuje, že ta matematika těch černých děr v tomto bodě selhává a že ten vnitřní horizont vlastně neexistuje. Nebo se říká, prostě že, to máte blbě, že je nestabilní. Je tam nějaký problém, řekněme. Mm-hmm. Neměl by tam ten vnitřní horizont existovat, protože neustále dostává data z celé historie vesmíru a to vlastně tam každou hmotu ničí, jak kdyby.